naša choreografka, toto Ivanka Handychová, která dělá choreografii k muzikálu Jesus Christ Superstar zde v Ostravě. To je celá ona, ze všech stran. Když se řekne Jesus Christ Superstar, baví se mi 20 let mýho života, od doby, kdy jsem ten muzikál dělala poprvé, a velká změna, zásadní lidi, zásadní okamžik. V Ježíšově ve spirále tenkrát jsem přišla jako členka sboru nebo taneční kampaně. Dneska to znamená pro mě asi možnost něco ze mě jiného, než interpretaci vložit do té celé věci. To znamená nějakou jako myšlenku, představu, pocit z té hudby, groove, kroky, to, co mě do toho leze, když si to hudbu pustím. 6, 7, 8, 5, 2, 3. Většinou je to výzva, protože pracuji s určitou představou režiséra, musím to skloubit se svojí představou, mám k tomu určitý lidi, kteří přišli třeba přes konkurs nebo jsou daný v rámci souboru, je tam nějaká scénografie, jsou tam určitý omezení, které ale vlastně nemusí být omezením, když se to využije, naopak všechno spojí práce toho týmu a je to radost většinou, no, jako uplatnění svých představ skrz nějaký umělce, to je super. Pro mě možná lepší, když vlastně to budou trošku kolena, takovej jako Elvis a trošku pelvis. A vlastně to jdeš. Tady když trošku zvednu možná ramena, aby to bylo takový. No je to furt Jesus, to není jako, to pojetí může být různý, ale to nezáleží tenkrát a teď, to záleží na tom, jaký lidi to dělají a v podstatě to sdělení je pořád aktuální, možná ještě víc v téhle době a ta hudba je prostě skvělá a těch 20 let nebo x let, kdy vznikla, vůbec není znát, to prostě furt to šlape. If you'd had a plan, why did you choose such a backwards time in such a strange land? If you'd come today, you would have reached the whole nation. It's really BBC had no mass communication. Mám vytetovaný. Tanec je moment a moment je život. Don't get me wrong. Don't get me wrong now. A teď už to jede? Už to jede. Ahoj. Ahoj. Vendy, řekni, kde jsme? My jsme na herecké zkušebně. A tancujeme. Doteď jsme hodně tancovali a teďka tancují ostatní. Teda budou tancovat krásně. A my už se teď budeme jenom dívat. A papa. Takže se mějte hezky. Čau.